Dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru 7 Days to Die. No a co se dneska bude dít, kluci, ahoj! No ahoj! Ríšo? Ríšo? Lukine! Zaspívej nám. Přesně. Jsem nafrněná! Nafrněná problematická! Lalalala! Ne, dobrý, vole. dobrý feeling, dámy a pánové, vítáme vás samozřejmě. Vítáme vás. Každopádně, vítáme vás, kluci, co budeme dneska dělat? Michale, pověz, co děláš, vole. No, že já tam stavím nahoře zahrádku a těhle dva lembasové normálně tady začali stavit konstrukci nového baráku, nebo já nevím, co měli plánovat. Jo, to je jenom takový nákres. Pojďme se prvně podívat na tu zahrádku, když má potom nějaké kecáníčko, malinké, trošičku k dolíčku. Určitě, samozřejmě. Ukaž jim zahradu, já se jdu zatím najíst, kámo, protože ano, jasné, už tady kručí. Jenom vám musím dát hoši vědět, že jsem stavil z toho nejlevnějšího materiálu, co tady vůbec dovolí na serveru. Dobré, takže tady je tahle ta základní normálně zahrada, zjistili jsme, jak to funguje. Jo, Míša vám to tady vysvětlí. Sleduj. Mhm. Vždycky, když... Počkej, toto je growing, pojď někde, kde to ještě... Vem ten hopseed, hopplant. Tady. Jo, sleduj. Jo, on už je vyrostený, takže tím pádem ty jako kutneš, tak prostě to zakořeněné zůstane a znovu to jakoby poroste. Vidíš? Ty krásu, mazec, ty vole, takže to je... Takže tím pádem jsme dostali dva hopsidy a ten třetí jakoby se znovu zasadil, jestli to jakože správně chápu. Tak to je bombička. Vlastně. A ty jsi do toho kopl normálně levým, jo? Ano, normálně levým a prostě to zebereš jakoby a to ti zůstane. Zajímavé, a tím pádem prostě, tím pádem jsem to jakoby takhle rozmnožil a fungujeme. Docela pokročilé. No a jinak tady jsem začal stavět farmu. Tady druhou farmičku, tady ano, druhou část. Ještě, ano, není dodělaná, už mi to tady normálně aj zelená, tady pěstů víc. Báječné. Pozor, to máme na, samozřejmě, že plant fiber. No. Jasné, však to je toto. Ano, to je důležité. Bude aspoň nějaká zelenina. Jako je to ještě rozpracovaný, tady tuhle tu budovu jsme chtěli nechat, protože my se budeme určitě do dalších dílů stěhovat, nebo to? Že jo? Ano, přesně tak. No a toto. A chtěli bychom tady tohle to nechat jako takovou záložní farmu. Kdyby náhodou nám všechno selhalo, tak se tady zase zpátky nastěhujeme. Ríšo, řekni nám něco. Mikrofon ti zase ostří, ty vole, úplně bych ti to rozflákal, ať já si koupím za 4 nový mikrofon. Já, kámo, vole, potřebuju střih. Mhm, dobře. Dáme si střížek. Hej, Lukine, já se omlouvám za ten střih, ale pojď sem, prosím, ty máš nový kolo, kámo. Ano, já jsem si koupil horský kolo, ty vole, z Datardu. Hornbach. Datardu, kámo. Ani v jednom ty kole neprodávaj, ale to je jedno, proč máš nový kolo zase? Počkej, kde já mám kolo? Já mám tady kolo. Já mám nový kolo, protože byl update verze, vidíte tam B233. No a já jsem dojel z naší výpravy vlastně a prostě potom jsem se odhlásil, ty vole, zase mezerník, ty vole. Michale, tě zabiju. Dojel jsem z naší výpravy a prostě kolo zmizelo, jak jsem se odhlásil. Aha, takže, ano, Ríšo, já mám prostě na každou věc příhodu. Každopádně doporučuji, jestli hrajete ten experimentál, tak určitě brát kolo k sobě normálně do inventáře, podržíte Ečko, jak tupáci a dáte take, jako vzít. Ano, takhle tak je to jednoduché. Nicméně, ano, tu pracku, vole. Nicméně, myslím si, že to nepůjde, že vám to nepůjde, když budete mít plný inventář prostě bordelu tam. Jo. Takže takhle. No, jinak já nevím, kde jsme přestali před tím střížkem. Jo, to já ti řeknu, teďko se jdem podívat každopádně do dolů. To jsou dvě věci, které jsme vám chtěli ukázat. To znamená farmaření, to znamená kolo, že si máte dávat bacha na kolo. A teďko se jdem podívat na třetí věc, informační. Informační, přesně tak. Pojďte se podívat, já vás vemu ty úplně do dolů. Do naší školy. Míšo, běž do naší... Vteřinku. Míšo, běž nahoru zkosit, ty vole, toho zomba. Slyším tam zomba. Ne asi. Každopádně, tadyhle jsme se prokopali dál, budeme pokračovat si možná v tunelu dál, tady bereme hlínu, aby jsme byli v bezpečí, protože tak, my předtím tak. Jsme měli hliny nejdůl venku a několikrát nás tam napadli. Přesně tak. A teď jdeme dolů, protože my už jsme se tadyhle s Lukinem a s Michalem samozřejmě dokopali až úplně k tomu deadstoneu, nebo jak se tomu říkal? Bedrock. Bedrock, jasně. To je nějaký jakože prostě postel blok, jako prostě úplně kámo, ten nejspodnější. Kámo, podívej se, jak po těch schodech běžím rychle, umíš to taky takhle v reálu? Ano, podívej já, se, ale, ano, bach, já bach. Jako jednou bych to zvládl, ale potom bych měl asi tak 16 zlomenin.
Ty vole, nicméně tady vidím, jak si tady minule vystřelil tím raketometem do Míši, tak tady jsou každý schody v ty skoro poškozeny. Je to možný, tak když tak to spadne, nevadí. Každopádně tadyhle je textura bedroku, což je úplně poslední kámen, který nemůžete skopat, mrně no to přesně tady ten sexy zvuk to dělá, trhá to uši. Je to úplně úžasné. Jo. Nicméně jeden malý objev, my jsme se hrozně činili a vykopali jsme tady takovou trošku jámu dál. A když se můžete podívat, já tady rozsvítím, je tu hodně písku. Okolo písku, když teda kopete v kamenu, se potom nachází dál ty vzácný suroviny, které už v tady té verzi nejsou rozsetý po celé mapě. Už tady prostě nejsou nikde ty ikonky, vole, s tím, jak jste měli třeba někde ten uhlí, nebo po případě tam. Já jsem to tady aspoň teda neviděl, jo, jako je možný, že to tady se někde nachází, ale my jsme na to zatím nenarazili. Jsou tam prostě jenom ty obří kameny, ze kterého padá jak kdyby kousky. Tady to bylo přímo na mapě ukázaný, jako máš třeba ukázaný, já nevím, tady ani není ukázaný klej na té nové mapě, jestli si pamatuješ. Nevím, klej byl hnědej. Klej byl hnědej a teďka dali klej jako obyčejnou hlínu, jo. Jako byl dirt a potom byl klej. Jak kdyby normální hlína je měkká hlína a potom klej je vlastně jak kdyby taková jílovice. Jak se tomu říká, no prostě jílovice. Jílovice no. Normálně taková ta. Dej si mapu, kámo, teďko, já chci jenom ukázat. Tak za naším barákem máš, to jsou vrstevnice samozřejmě, ale máš tam i kamínky, vidíš ty bílé tečky? To jsou kamínky. Vidím, no. A ty můžem sbírat, nicméně tadyhle ty vzácný kovy měli takovou jako podkovu do L-ka, takovou lehce černou. Jo, no, a jasně, tady to tom jasně. Bylo. Teďko to tady nikde není a my si myslíme, máme takovou úvahu, že vlastně vzácný suroviny, čím níž kopete, tím víc jich najdete. A tadyhle to docela sedí, protože tadyhle všechno okolo je písek, který je okolo něčeho. Tady jsme hodně našli lídu, minimálně tak 500 lídu. Takže tadyhle to je další rada pro vás samozřejmě. Přesně tak, jako je to. Nechci rušit do videa, ale máme tu menší hortičku. Jo, jdeme nahoru. Jdeme zabít hordičku. Mimochodem kluci, připadá mi to optimalizovaný. Jak se to zdávám? Pojď. Já nevím, já nemám zapnutý framey, vole. 70 FPS mám. Já mám taky 70, jo, armáda? Armáda. A běhaj nebo neběhaj? Neběhaj, naštěstí. To by bylo. Okej, tak se aspoň zaexpíme, ty vole, pojďme na ně. Tady ty schody, ty vole, to je vražda, ty vole. To jo, no, lepší než jim říkal. Bolí mě nohy, ty vole. Jo, já nemůžu dýchat, ale to je v pohodě. V pohodě, já to příště, ty vole, tady udělám nějaký takový ten, jak mají rampu výtah, na vozíčky. Výtah, vole, kámo by to chtělo. Jako je to možné. Je to možný. Kde jsou ty šmejdi? Tady, u mé zahrádky. Nice. Pěkný, vole. Luky, nemůžem? Můžem. Sorry, kámo. Dobré. To jsem nechtěl. A zelenej, za barákem. Aha. Běhající. Čukl! Ty krávo. Sejmi ho! Dobrý, je dole, čukl je dole. Pak zelený, kámo, musíme dovnitř. Musíme dovnitř, ano. Zdrej. Jdem po něm, ale mám tam... To si blbost s dřevěnou. Pohodička. Ale šutím. Hej, nezavírejte ještě bránu, bude, ještě jsem tady. Ale nechci chtít, co je? Dobrý, Luke, zavrej. Dobrý, cajk. Ty vole, těch zelených je tady, kámo, čím dál víc a víc, jako. Jo, tak bude to horší a horší, veď, ty vole. Tady ta mama, ty vole. Tady ta mama neskáče, ty vole. Kámo, tuhá. Ne, ještě se zvedá, kámo, musíme jít udělat. Dobrý, dal jsem jí další. Mimochodem asi bychom měl taky vyrobit kůž, když už jí má Michal, ne, co? Jo, vyrobíme. Ne, počkej, že ona je v tom, ona je v četce. Jo? Cože? Měla by být v četce, no. Jo? Je tam. Super, pojď střílet, kámo, ty vole. Akorát budeme muset udělat i šipky, hoši. Pěkně, tisícovka. Nice, tisícovka za jednoho zeleného. Slyším někde velký špatný. Ještě jeden, ano, ještě jeden. Ten bude z boku. To je tady ze zadu, musíme jít. Tam je, jakýsi. Ty vole, kde je? Já slyším. Vidíš ho? Nevidím. Kámo, on je, ty vole, podle mě... V baráku! Za mnou! Dobrý, pojistil jsem ho, vole. Lukene, nestřílej do toho, vole. Pohoda, zase se dostali do baráku, podkopali to, 100% to podkopali. A vidím možná tu díru. Slyším blujáka, nebo hovno. Kámo, jak si mohl umřít? Vždyť jsi dostal do baráku jeden, ty vole. No, jo, už vidím, kam se dostávají. Jo.
Prokopali se do toho. Prokopali se do té nory tam, kde jsme říkali, že budeme dělat na hlínu. A teďka tam spadne tlusťoch. Dobrý no, takže skopte žebříky, ať se nedostanou do druhého patra. K četkám. No paráda, no. A pak všichni smáli. No. Ríšo, ty paráda. Jsi v dolech, nebo kde jsi? No, no, vykrosil jsem tady. Jo, dobrá práce, dobrá práce. Nádherná práce. No a takhle tak na vás invenduje tady hordy ty vole hajzlu, takže jako velká parádička. Jo, tak klasika. A toho tlusťocha? Jo, jo, všichni jsou tuhý. Tady vylezli, Lukine, tady, jsou tuhý. Tady jsou. Jo, vidím to, vidím to. Mhm. Jako velká, no bylo velký špatný, velká parádička. No bylo velký špatný, když jsem koukl do truhly. Kámo, to musíme zadělat gravelem tady to. To musíme zadělat gravelem. No, parada, dobře, tak. Zaděláme to na vrchu i. Jo, dobře. Mhm. No, takže tady jsme měli menší hordičku, jako je to pořád těžší a těžší, jako najednou chodí zelení a i vedne ty vole, jako, ona je, no, asi přivolala teda screamerka, jo, ale... No tady vidíte, jak to špatně dopadá, kurně, s Michalem. Přesně ne, tak, asi. Přesně tak. Kámo, vem si ten backpack, nebo ti to tady všechno sežeru, vole. Ne. No. Nicméně, toto. Co jsem to chtěl, jo, my se budeme stěhovat. Ano, přesně to jsme, tak. To jsme říkali už, já nevím, koliká týden na to bylo zpátky, no. Přesně tak. No a my teda tady máme nějaké tři místa, které bychom vám chtěli ukázat. Teďka vám tam vlastně proběhnou prostě. Bude to, já nevím, každý bude mít tak dvě minuty, jo, prostě plus minus, aby jsme zhrnuli klady, zápory, nějaké místa. Já mám jedno, Ríša má jedno, Míša má jedno, takže takhle tak. Teďka vám to tam nechám. Lup. No, máme tady první lokaci, Ríša tady jezdí zběsile na kole, každopádně, jak si můžete všimnout, je to město Dersville, nebo tak nějak, nevím teďka, nechci vás prostě mystifikovat, tady tohle je naše první městečko, jediná nevýhoda, co je prostě proti nám, nebo takhle, tak jak to mám říct, tak je voda, nemáme tady blízko vodu, jo, budeme muset prostě jezdit tady k working stiffu a tak. Každopádně výhody, jo. Máme tady nemocnici, tady přímo tady tohle z toho, tak tam bude kopa léků. Potom tady samozřejmě žijeme uprostřed města, takže tady bude horda zombíků, takže budou prostě expitivé o 106 lítat. Potom tady je prostě, říkám, hodně baráků, takže bude kopa i lootu, jo. Prostě tady rozebereme tyhle každý barák do šroubku, to vám teda říkám. Určitě tady bude hodně aut, že jo, tamhle vidím dalšího zombíka, jo. Ríša ho tam kácí tyhle dole. Nicméně tady tohle z toho, já nevím, tady bych viděl nějaký betonový základ tady na tom kvádru, no mé, tady bude kvádr vyskočený, jo, budou tady zákopy prostě, budou tam určitě kombinace electrical fenců a tady těchhle z těch věcí, Ríšo, nevím, jestli to dáváš, asi jo, každopádně tady na těch cestách by mohly být rozmístěny různé turety, úplně si tak představuju ty vole, jak když začíná Mordor, jo, takže tak, no a... Jako na všech tady těch cestách, já bych to tak různě rozvětil, hlavně aby to bylo symetrický, protože symetrie je úplně všechno. No a to je asi tak všechno. Teďka se nám tam ozval Michal, každopádně já tady se skakuju dolů a my půjdeme na druhý místo, který má vybraný Ríša. A jo, jasně, prostě jestli se vám líbí tady tahle varianta, tak volte prostě moji, jo. Chcete nám to udělat těžší, volte moji schopnost, hahaha, tyhle. Dobrý, jdeme na Ríšovo místo. Dámy a pánové, tohle je druhý místo, který můžete volit. To Lukina, to není nic moc oproti tady tomu. Tady mi blikají úplně všechny kontrolky, ty vole. Připadám z vánoční stromeček, každopádně mýmu charakteru je tady hrozný vedro a jen tak to tady asi nepřežijem. Podívejte se za mě, duny všude, kam oko dohlídne. Jediný, co tu roste, je kaktus a samozřejmě zombíci, který mají v sobě takový mutagen, aby to přežili. Což my nemáme, takže budeme potřebovat rozhodně hodně surovin, hodně oblečení, který ze začátku nebudeme mít. Takže si myslím, že to je přesně další nejlepší místo, kde si udělat básku. No, Lukine, ukáž jim to na mapě, každopádně. Jistě, ukážu. No a ty vole, tady to je můj výběr, takže volte mě. Abych to zhrnul, na mě zbylo poslední místo. Tohle místo jsem si vybral proto, že za mnou je takový krásný baráček s říčkou poblíž.
Takže tím pádem máme výhodu tu, že bychom měli poblíž vodu. Já to ukážu na mapě, jo? No jasně, jasně, ukáž. No, tady je ta voda, je to prostě blízko, že jo? Paráda. No. Mm-hmm. Tím pádem bychom si mohli napouštět vodu a mohli bychom z toho žít. Máme bohužel dál město, tím pádem bychom si nemohli obstarávat ty základní suroviny, co bychom v městě našli, že? No. Jasný, to je pochopitelné, no. No. Jinak jakože takové plusy, co máme, máme tady blízko spálený biom, tím chci říct znovu, tam, jsou tam peříčka, které se tam dají nalézt. Oni tam prostě jakože jsou dobře vidět, jako to je jasný, no, samozřejmě, to je, v tom spáleném biomu tam to prostě, tam říkám, tam je to topovka, no, že prostě tam je vidíš, v tom zeleném ani tak ne, protože tam je moc trávy. Ano, přesně tak. No. A to nejhlavnější, co jsem ještě neřekl, Luke, jsi připravený? Jsem připravený, sazej to do mě, no, kámo, dělej. Máme tu poblíž obchodníka, ale nevím, kde přímo, na které straně. On je někde tady, v tom spáleném biomu přímo, jakože toto. Ano, no a ten pro nás bude úplně nejužitečnější, protože u něj budeme prodávat, nakupovat, vyměňovat, okrádat, bůh ví co všechno. A prostě no, tak, do budoucna, do přítomnosti. Do budoucna, do přítomnosti? Ano, to bude velice využitelný obchodník pro nás. Jo. No a jinak, uděláme house tour, tady tohle houseu. No tak jako můžeme se podívat, jako ono, určitě kdyby jsme tady jakože šli, tak by se to muselo celé udělat do betonu, že jo? Samozřejmě, takže překopat to všechno. Mm. No, takže lidičky, abyste si mohli povšimnout, zde máme nevím, proč tady dělá, nebo co tady jako dělá ten cement mixer, ale to si nevšimejte tam, otečte se tam. Tady máme trezůrek, tady v téhle nejmenší místnosti máme trezůrek, kde... To bude hajzl tohle, to bych si řekl. Tady bych udělal hajzlovou místnost a sprchu vedle toho. Ano, přesně tak. No. Báčné. Tady máme odpadky, protože zatím jsme nevymysleli žádný odpadkový koš, ano, pozor. To musíme uklidit, jestli tady máme bydle, ty vole, tak kámo, tady, prostě, tak. Co tady je, ty vole. Ale tak o tom fakt nic nevím, jako vím, že přijela dodávka. Ta hra se rozbila, ty vole, random helper, vole. Co to kurva je, ty vole. Gas grill. No tady dobrý, dámy a pánové, tady tenhle ta lokace, jestli se vám líbí, tak vole tady tuhle lokaci. Ano, Míšovu lokaci, pozor. A my jsme ještě neřekli, že tady v téhle lokaci se dá docela dobře lovit. Lovit zvěř. Přesně tak. Je to prostě zelený biom, mělo by tady být kopa zvířat, takže. Takže jestli se vám líbí třetí varianta, tak určitě volte tady Míšu, bude to mět v odkazu, prostě parádička. Ano. No a takže jste viděli teda ty záběry, no. A necháme vás určitě hlasovat prostě tak, komu se bude líbit, jak kdyby nějaké, jestli nám to chcete stížit, tak nám to dáte třeba do té pouště, jo, protože poušť je prostě jako šílená, jo. Jestli naopak chcete, aby jsme prostě měli hordy zombíků pořád za prdelou, tak nám to dáte do toho města. Samozřejmě, jestli nám to chcete dát trošičku malinko lehoučký, když řekni něco, nebo ten mikrofon, ty vole, ti rozsekám, zase kladivem, no mé, čuk, vole, kurva. Já čekám, co z tebe vypadne, kámo, já čekám, pořád poslouchám, jako jenom. Jestli se vám líbilo Míšovo místo, tak určitě napište Míša do komentářů, nebo budete tady mít prostě někde tam kartu. Ale bude tam anketa, Lukine, bude tam anketa, můžou hlasovat u videa, to tam bude vidět, takže můžou hlasovat, jak budou chtít. Tam, kde bude nejvíc hlasů, tam se budeme stěhovat s tím, že samozřejmě je na vás, jestli nám to stížíte, nebo nám to ulehčíte. Přesně tak, my jsme si tady každopádně s Lukinem připravili malý náčrtek toho, jak by mohl vypadat náš budoucí barák, což nám můžete samozřejmě taky okomentovat. Jak by začal asi Lukine ukázku tadyhle z našeho upevnění. První věc, nejzdálenější od toho baráku, budou kovový spike. To představuje tadyhle ty čtyři řady, těch kostek. Kovový spike, my myslíme barber wire, to jsou ty osnatý dráty, které prostě přes tedy, když chodíte, tak to prostě zpomaluje. Ne, ty jsou už tady, Luke, ty jsou už tady. Jo, pravda. Ty jsou už tady, tadyhle jsou kovový spike, ty co máme vlastně tady u baráku, můžeš se klidně podívat, tadyhle jsou. Mm-hmm. Že jo, tady někde asi je máme, vole, mám za to. No nic, vole, asi tady někde jsou. Nemáme, prostě tady, to jsou. Tady, to kámo, jsou. Tady jsou, dívej. Nevidím. No jasné, kovové spajky, jasné. Takže ty tam budou s tím, že druhá jakoby bližší varianta obrany bude to, že budeme mít na zemi položený osnatý drát, který zpomaluje ty zombie, aby jsme po nich mohli střílet.
přesně tak, přesně tak. A vykropíte dřív, než spadnou kam, Lukine? Do příkopu, tady je příkop. Představte si to prostě celý v kvádrový verzi, jo. Tady takhle, tak jak jsme to nakreslili. Tak tady prostě, tak budou ty barbed wiry, přes který je budou zpomalovat, a tady budou spajky železny. Já vám to takhle tak dám z vysoký pozice, když já vám to bude ukazovat. Are you sure? I am very sure, Michale. I am very sure. Jistě. Ty zahradníku, magi! Tak, paráda. Vidím. Dobré, takže tam, kde teďka Ríša stojí, tady vám to takhle tak ukazu, tak tam bude příkop okolo celého tady toho kvadrantu, který je 20x20 vlastně barák, celková prostě betonová struktura. Zhruba pět kostek do země bude asi. Zhruba pět kostek do země, aby prostě ti jumpři, kteří skáčou, tak aby se prostě k nám nedostali. Přesně jo. Tak. Tady lens máme potom vysutej most. Luky, nevidíš na mě? V pohodě? Vidím na tebe. Tady máme potom vysutej most, který tady budeme, on má 4 kostky šířku, takže tady s tím budeme se dostávat dovnitř a ven z té bázky, jinak bychom padali samozřejmě do toho kanálu za nima. Přesně tak. Možná tam navedem vodu, ne? Co? Nevím, ne. Ta voda je až u working stiffu, nebo prostě, ne, jako říkám, podle toho, kde bude, jestli to budem dělat třeba v té poušti. Ty pořád počítáš s tou tvojí variantou, ty já jako počítám, no, protože já znám lidi a lidi jsou prostě jako trošičku jako podlí a zákeřní. Opatrně, nicméně, když budem někde v té poušti u vody, tak prostě tam by se to dalo i navést jakože voda, samozřejmě. Jasně, že jo, nebo jasně. Jestli budem na tom Michalovém místě, tak tam by se taky dalo prostě někde, tam je jezero, že jo, tak tam by se taky dalo udělat prostě. Bych vykopal takový tunel, že by přesně, tam tekla taková tak, říčka přesně, tak. A měli bychom prostě tady nekonečno vody, normálně představte si, furt bychom vole chodili s lahovema a furt bychom plnili a vypalovali, přesně vole, já mám plánu, kurňa. Kámo, ty jsi nikdy takhle tak nemluvil, ty vole. Kámo, představ si, jak se rozpovídal veď, ty vole. No, ty vole, docela jo, my jsme na něho na začátku byli, ty vole, docela hrubý. No, asi, a já jsem to nezasloužil, Jdu za tebou. No počkej, ty jsi to zasloužil, kámo, zasadil si tady všude stromy a už drž hubu vůbec nemluv, kámo. Teďka už máš zakázal mluvit. Tak jo, normálně mute, ty vole, normálně tě mute, ale tam není speaku. No, nicméně tady jo. Na tom, co já teďkon stojím, dámy a pánové, by měly být potom vysoký stěny dalších 5 kostek, což znamená, že od vlastně těch zombíků, co budou v kanále, nás bude dělit 10 kostek. My doufáme, že to bude stačit tak, na ty skákací. Dívejte se, tady je prostě půda, kde budou chodit zombíci k nám. A tamhle, kde je Ríša, tak tam bude půda, jak kdyby naše. My to celý zdvihneme, celý ten kvadrant, jak kdyby, jestli znáte čínský hrady, tak víte prostě, že jsou ve vzduchu prostě s opevněním, že prostě zdvíhají zem. Takže takhle tak prostě čau všem čínským lidem, mám z nich respekt. Oni umí rychle kopat a já z nich mám respekt. Takže všem čínským odběratelům dejte mi palec, protože prostě vás respektuju, jo? Díky. To jsou Filipínci, kámo, ale nevadí. Kámo, máme 21:33, prosím tě, vysvětluji rychle. Takže tady je jak kdyby kvadrant. Oj, počkej, takže tady lens prostě máme stěnu, která má, vole, prostě 5. Víš co, ale to je tím, že mi do toho ten Michal skáče, to je prostě rebel, ty vole. To je skákačák, to je skákačák. Tady máme stěnu, která je 5 vysoká, tady lens potom dál máme barák, který celý tady lens ten prostor bude rozdělený do 4 kvadrantů, což vymyslel Lukin, ano. Aby se k nám nedostali ty zombíci, to znamená nějaký, vole, levej přední, pravej zadní, vole, a tak dále. Mm-hmm. S tím, že tady máme potom barák, o kterém jsme se bavili, na něm stojí Lukin. Přesně tak. Ten bude až od úrovně, jak kdyby tady tohoto bloku. Tady vlastně bude, jak kdyby ještě půda pořád. Přesně tady, tak. Tady v té úrovni. Ono potom jak to budeme vysvětlovat, teďka je to jenom tak nahrubo prostě konstrukce. Jasný. Tak to ti lidi jak kdyby víc pochopí, ale jako máme to tak nějak rozvržený a ono se to ještě bude stejně upravovat, víš co, Ríša? To bude přehledný, to je jasný, to je. Takže tady bude prostě na tím vršku barák, tady je garáž, že jo, tady prostě bude se najíždět. Další kvadrant, na kterém teďka Ríša stojí, tak tam se bude dělat co, Ríša? Já ti povím, kámo, děkuji za slovo. Každopádně tadyhle budeme mít takovou jako příchozí vole rampu, kam budeme moc chodit do toho baráku a zombíci se sem samozřejmě dostanou, pod tím by mohl být třeba důl například. No a tadyhle v tom posledním kvadrantu ten je Michalův, vole, jako samozřejmě, jestli mu osvěříme, jo. Opatrně. No, nevím, jako on je schopný ty vole tam zasadit ty vole Gulliverovi fazole, ty vole. Ne asi. Každopádně tady lens bude teda farma, zahrada, představte si to jak chcete. Nicméně přehlednější to bude, až to bude stát, uvidíme, určitě budeme dělat a přizpůsobovat se tomu, jak bude okolí k nám hostinný a nebo nehostinný, podle toho, co taky vyberete. Dobrý, a my už běžíme do baráku, protože já se bojím, že mě něco kousne do zadku. Do prdele. Mhm. Přesně tak. Vemte si kolo, kluci, doufám, že jste si ho vzali. Kolo? Ano. Jo, mám u sebe. Kolo mlínský. Nicméně já vám tady ještě ukážu jako
Máme tady 23. den teďka, jo, začali jsme prostě vypalovat tady cement ve velkým rýš a prostě jede úplně obrátky, kdyby měl víc míchaček, ty vole, tak jsou všecky normálně už rozstavený motory. Ne, protože každopádně, Luke, kdybys mě hledal jsem dole, jo, klidně vyprávěj dál, pojď. Jasné, já zapnu generátor, protože nic nevidíme. Dobré, už vidíme. Paráda. Jo, kde jsem skončil? Jasné, bude to z cement mixeru a normálně tady máme rebar framey, udělali jsme jich 400 pro začátek, ono to určitě nebude stačit, já tady dám ještě, ukáž, dám tady rebar framey, což je jak kdyby železo, železný blok, který se zalije betonem, klasika. No, to jsou armatury prostě, který se zalijevají betonem, no, přesně, tak kámo, teďka jsi mi nahrál, ty vole, na dobrý for, ty vole, jak je tam normálně. Tak pojď, řekni mi ho, já ho chci slyšet, kámo. Ne, kámo, víš, jak je ten, takovej letí, jak je ten týpek, ty vole, ten v tom paneláku, jak tam stápí ty polínka. Jo. Hochu borec. No takovej letí, prostě borec vyleze, ty vole, z paneláku, ty vole, a jde kopat normálně, jde sekat mé stromy, donese si, ty vole, špalek dovnitřku do toho, do paneláku. No vyhrajete na piano, já si kam na cirkuli. Tak co jako, vole, prostě borec, ty vole, ty král. Bude takový marnej, určitě tady budete mě, ty vole, někde v popisku, nebo já to tady možná někde dám, každopádně. Já jsem to neviděl, takže já se na to rád podívám, každopádně sousedí asi měli radost, vole, co bys dělal, kdyby si, vole, kámo, vedle soused, vole, začal řezat, vole, teďkom prostě cirkulárkou, vole. Teďka? Co bys dělal? Teďka. Nevím, já bych asi tady vzal, tady obětoval bych flašku whisky a prostě zapálil bych tam ponožku, vole. A jako prostě by mu to mrdl okna, vole. Dobrý den, vole, fuk, ponožka, vole, zapálená, vole, s whisky. Já si myslím, že by byl vděčný, páč bys mu rozdělal ten oheň. No, jako já si myslím, že... Kdyby to byl ten pán, co byl tady, tak on tam měl normálně celou stěnu zaskládanou polínkama, takže myslím si, že by to blaflo, ty vole, i s celým panelákem, takže jako asi tak. Nicméně, ještě jsem se chtěl dostat k té anketě, jo? Vy tam budete mít prostě nějakou záložku, kde to prostě budete lupat, kterou variantu chcete, aby Lukine, jsme, kdyby měli. Karta. Je to karta vlastně vpravo nahoře, to budete mít u tady toho videa, 100%, podívejte se, tam je to tam. A chci ještě o tom mluvit, my teďka necháme si třeba 2 dny, kdy se prostě nebude natáčet. A bude se prostě čekat na vás, jaký prostě uděláte názor, aby prostě mělo, já nevím, tam na posledním dílu bylo 100 lidí prostě, co to skouknulo to video, jo. Tak předpokládám, že třeba, já nevím, aspoň 50 by mohlo eventuálně prostě hlasovat, jo. Takže 2 dny teďka nebudeme točit, aby jsme prostě měli nějaké finální výsledky. A potom jakmile, kámo, co to je, ty vole, zase. On spadnul ze židle, vole, ne, když ti to říkám, on je, vole, levej, kámo, on má nohu, vole, jednu silnější, jednu slabší, vole, jako víš co, kámo. No, dobře. Vole, prostě, no. Takže dva dny na vás prostě počkáme, než jakmile prostě tam nějak odkážete, prostě která lokace je kdyby nejlepší, jestli bude nějaká vyhrávat na plný čáře, tak prostě počkáme jeden den a budem to tam lupat prostě, že prostě budem nahrávat zase. No a uvidíme, no. Uvidíme prostě, jako bude to takhle tak napínový. Já jsem sám zvědavý, co vyberete, protože jestli mi vyberete tu poušť, já nesnáším poušť. My jsme tam byli s Ríšou, ty vole, to prostě jenom tak natáčet, aby jsme vám mohli ukázat tu lokaci, kterou ne, která asi je jako, prostě dobrá. Jako, a zase znova řeknu, jako všechno má svůj i příběh. My jsme běželi natáčet na poušť, jo. Dobře. Ne, já neříknu, teďkon tě nestrapím, kámo, jako pojď se. My jsme běželi natáčet na poušť a chtěli jsme prostě vybrat nějaký místo, jako vybral Lukin přesně tu lokaci. Jenomže my jsme tam byli na té poušti asi zhruba, no dobrých, vole, 2 minuty, byli jsme asi tak zhruba 150 metrů od výjezdu na tu poušť, když to řeknu takhle. No a kámo, začalo nám blikat úplně všechny snad kontrolky u toho člověka, vole, u toho charakteru, jo. Je to tak, no. Voda, žrádlo, přehrátí, chcaní, sraní. Co tam ještě bylo, vole? Jo, že si chceš koupit domácího mazlíčka, vole? Richie, vylez dolů, je tady screamerka. Je tady screamerka a prokopává se zase přes tu díru. Jo. Dobře, teďka jsem zapomněl, vole, co mám mluvit, vole, vůbec úplně. Je tady screamerka, je tady druhá screamerka. Dámy pánové, vůbec nikdo se se mnou nebaví, takže já jdu vylez dolů. Nebaví no se nic, s tebou nikdo, protože tady dělají ty hrozný bordel. Dobrý, já to dokončím, pojď se. Přílej klidně, pojď, já to dokončím. Jo. Takže jsem tím chtěl říct každopádně, že prostě tento příběh byl o tom, že pokud vyberete poušť, budem potřebovat hodně vody, budem potřebovat hodně oblečení, který dává insulation do minusu. A jako pokud vyberete poušť, tak já budu rád, protože já mám poušť rád, to který nesnáší. A víte co, uděláte mi prostě radost, vyberte poušť. Hlasujte DMS, jsme zra poušť. Ty kráso, ne asi, volejte 501 00
Blablabla. Dobrý, Richie, můžeš, pojď, dělej. Ne, nikam nevolejte, dělám si prdel. Každopádně vpravo nahoře je karta, odkaz na to, kde můžete hlasovat. Budeme to mít i asi možná i v předchozí díle, kdybyste se chtěli podívat, určitě zlídete i předchozí díly. Přesně tak, přesně tak. Dobrý. Já bych to takhle tak nějak zhrnul, to je asi všechno, dámy a pánové. My se s váma pro ten dílec rozloučíme a určitě hlasujte. Hlasujte, co vám ty vole síly stačí, protože ano, je na tak, vás. Palcujte tam prostě pro mě, jo. Palcujte tam, nebo hlasujte tam prostě pro mě. A dejte palec teďka na video, přesně tak. To jsem chtěl říct. To je nejlepší, jo. Pro Michala nehlasujte, Ne, oni si dělají srandu, ne. On je labilní, on vyleze s léčem. My jsme ho vzali jenom z lítosti. Ty tam zeru, ticho, jo, nebo tě. Já bych řekl, že bychom to měli ukončit, dokud je to vole. Na Starboardzi, jsem naprněná.